Dobrý den, přátelé! Tak už je tu zase pondělí, tentokrát 12. červen, a protože máme minutku po 6. podvečerní, je tu monitor, což pro vás nepochybně není žádné překvapení, neb v pondělí je tomu až na výjimky, tak vždy. A navíc už to bylo řečeno i ve znělce. No a protože je, jak jsem ji řekl, 12. června, svátek má Antonie, což je ženská varianta mužského jména Antonín. Domácích podob je povícero, ale asi nejznámější je tonka. Stejně jako Antonín je jméno Antonie či Antonina latinského původu. Jde o počeštělou mutaci latinského jména Antonius, které se užívalo již ve Starém Římě. Tehdy ve významu patřící Antoniovi, respektive patřící Antonium. Antoniové byl přitom patricijský římský rod. Z latiny se pak jméno Antonie může volně překládat jako přední či čelní. Ante je totiž latinskou spojkou s významem před. Z posledních statistik plyne, že Antonie je 6198 a tedy co se oblíbenosti týče je na 198. místě, přičemž věkový průměr je 59 let. Spolu s Antoniemi slaví dnes také své meniny Antoníny a Izákové. A podíváme-li se na významné a mezinárodní dny pro dnešní den, tak dnes je Světový den proti dětské práci, na Filipínách jeden nezávislosti a v Rusku jeden Ruska. Tak to bychom měli jmeniny a pojďme se letmo podívat do historie. Roku 1770 vznikla v Brně moravská hospodářská společnost, která podporovala ekonomický rozvoj země. V roce 1771 u vsy Podmokly na Rokycansku byl nalezen depot keltských mincí, takzvaný Podmokelský poklad. Roku 1840 se narodil spisovatel a novinář Jakub Arbes a v roce 1848 vypukly v Praze revoluční svatodušní bouře boje studentů a dělníků s rakouskými vojáky knížete Alfreda Vindyškéce, které trvaly do 17. června. Dále v roce 1869 Emil Škoda odkoupil plzeňskou strojírnu. V roce 1902 v Praze v Holešovicích zahájilo činnost Lidové divadlo Uránie. A v roce 1960 proběhly volby do Národního schromáždění a do Národních výborů všech stupňů. Jednotná kandidátka Národní fronty obzežila opět více než 99 hlasů všech oprávněných voličů. Co myslíte? Jak dlouho bude trvat, než se zase tahle ta krásná tradice bude opakovat, tedy opakovat jednotná kandidátka? Touto otázkou končí malý historický exkurs a máme tu pranostiku pro dnešní den. Svatá Tonička mývá často uplakaná očička. No a na závěr dnešního úvodu jsou tu teplotní rekordy pro tento den. Plus 7,1 desetina stupně Celzia z roku 1955 byla teplota nejnižší Ovšem nejvyšší teplota, taková letní, byla naměřena, byť léto je až za 9 dní, 34,2 stupně Celsia. No a teď už nastal čas, abychom se ponořili do mediálních vod. Přeji příjemný poslech a pevné nervy. Dnes začneme pokecem 24. Snowden vystoupil ze stínu a začal mluvit. Hodně děsivá realita. Když Edward Snowden začne mluvit, začne to být děsivé. To se stalo i tentokrát. Cárgrad nemohl ignorovat poslední veřejný projev bývalého amerického spravodajského důstojníka. Bývalý zaměstnanec americké národní bezpečnostní agentury NSA a jeden z nejznámějších whistleblowerů na světě, Edward Snowden, který v roce 2022 se stal občanem Ruska, Vede nenápadný život, protože ví, že jeho bývalá vlast mu chce jakýmkoliv způsobem zavřít ústa. Proto je každé jeho veřejné vystoupení událostí, i když jde o příspěvek na sociálních sítích. Musí to mít nějaký velmi dobrý důvod, že Snowden vstoupil do světel reflektorů. Na platformě Rumble. Se v úterý večer objevil Američan, který uprchl do Ruska před pomstou amerických spravodajských služeb a poskytl rozhovor svému starému známému nezávislému novináři Glenu Greenwaldovi. Předtím, v polovině února, se Snowden připomněl v mediálním prostoru a vysvětlil, proč Spojené státy uspořádali show s čínskými balónky aby ospravedlnili nárůst vojenských výdajů a odvedli pozornost od zničení Nord Streamu a pak přešel do stínu. USA zkouzávají k diktatuře. Tentokrát, když povyprávěl o okolnostech, které ho přivedli do nové vlasti, hovořil o tom, co ho velmi znepokojuje. Snowden řekl, že to, co se stalo před deseti lety, už na západě není možné, Tehdy Washington Post a Guardian zveřejnili materiály, které získal o masivním a komplexním sledování Američanů a cizích občanů západními spravodajskými agenturami prostřednictvím telefonu a internetu. Šlo o více než miliardu lidí, včetně předních politiků. Snowden si posteskl, že dnes americká média zjišťují komu, jak, která publikace prospívá, místo aby posuzovala pravdivost, správnost informací a jejich význam pro společnost. To mě nutí přemýšlet, kdyby dnes někdo promluvil podobně jako já, byli bychom schopni publikovat podobný příběh. Mohli by pracovat tak, aby informace byly vnímány stejně jako před deseti lety. Položil řečnickou otázku americkému novináři, který svého času pomáhal Snowdenovi zveřejnit tajná data. A sám si odpověděl: Když se díváš na velké publikace, jak nyní pokrývají nové příběhy o tom, co uniklo vládě, pak ve skutečnosti se snaží příběh ututlat, odhalují ho z jiného úhlu a kritizují. Snowden popsal mechanizmy a techniky, které používají úřady západních zemí. Systémovost, prohanost, záludnost a zamlčování to jsou velryby, na kterých spočívá současná západní cenzura. Vidíme pokusy mluvit o tom, že my ničemu nerozumíme, nebo že se to neděje. Často jsou výroky zjevně nepravdivé tohle je přímá záměrná lež ze strany vlád, korporací, mocenských institucí s cílem rozptýlit nespokojenost uvedl bývalý zaměstnanec NSA. Snowden zároveň poznamenal, že nespokojenost západní veřejnosti v politickém smyslu neutichá. Drsná realita v USA Vítězný despotismus v předních západních zemích plně potvrzuje slova Snowdena. V hlavní zemi západu ve Spojených státech začaly represe proti republikánským aktivistům. Poprvé od občanské války v roce 1861 až 65 začaly Spojené státy používat klauzuly o podněcování ke spouře, aby dostali politické oponenty za mříže a tresty se zpřísňují. Intenzivně pokračuje čištění informačního pole od zbytků disentu. Současně s Bidenovým oznámením o účasti ve volbách v roce 2024, které mají být mnohem špinavější než ty předchozí, byl bezostyšně vyhozen Tucker Carlson, který od roku 2009 úspěšně pracoval na Fox News, nejpopulárnější televizní moderátor ve Spojených státech, konzervativec a podporovatel bývalého prezidenta Donalda Trumpa. Mainstreamová média neustále totálně lžou, a to nejen o Rusku. Kultura zrušení triumfuje. Nesmělé pokusy zopakovat to, co udělal Snowden, jsou přísně potlačeny. FBI se rychle mění ve strukturu podobnou OGPU nebo Gestapu. Američané jsou otevřeně a bezostyšně provokováni ke spouře, včetně krytí korupce a afér demokratického prezidenta Joea Bidena a stíhání bývalého republikánského prezidenta Trumpa pro nic a za nic. Děje se tak, aby získali záminku k zbavení základních občanských práv amerických občanů. Odpůrci současné vlády jsou otevřeně a docela úspěšně zastrašováni. A co ostatní? Ale ani v Evropě není situace s diktátorskými zásahy úřadů o nic lepší. Vezměte si například Německo. Svoboda tisku tam nikdy nebyla a na novináře pohlíženo jako na vysoce postavené státní zaměstnance, kterým dobře platí za to, aby psali správným způsobem. S pomocí poslušných médií je lidem vnucován určitý a povinný úhel pohledu. Pravda své druhu, hlavně o korupci a trapasech známých politiků, proniká do médií, až když si mocenské skupiny mezi sebou vyřizují účty. Noviny a televizní kanály někdy provokují lidi, aby ospravedlnili represivní opatření. Stalo se to právě teď. Klasická zpráva tohoto druhu přišla 7. června z Německa. Okresní soud v Kolíně nad Rýnem odsoudil Olenu Kolbasníkovou narozenou na Ukrajině k pokutě 900 eur podle článku o ospravedlnění zločinů za její výroky v rozhovoru pro Build Life o podpoře ruských akcí na Ukrajině. Ale na druhou stranu Kiev klidně může páchat ty nejstrašnější zločiny, kterých si nikdo nevšimne. Všechna německá mainstreamová média se účastní zastrašovací kampaně proti těm, kteří nesouhlasí s ukrajinskou politikou Berlína a v boji proti dizentu. Minulou sobotu Die Welt oznámil prověrku policisty, který kritizoval podporu Ukrajině, politiku udělování azylu uprchlíkům a pseudoekologii, kteří ničí Německo. Úřady se chystají zahájit trestní řízení pro podezření spodněcování k nenávisti. Ne pro konkrétní činy, ale pro názory vyjádřené na jedné ze sociálních sítí. Proti osobě, které není lhostejný osud jeho země. Další čerstvá zpráva na stejné téma. Prokuratura v Hale obžalovala lídra frakce Pravicové Alternativy pro Německo a FD v Durinsku Běrna Hekeho. Nepohodlný politik je podezřelý z toho, že během veřejného projevu v roce 2021 veřejně použil heslo NSDAP vše pro Německo, ačkoliv věděl o původu a významu tohoto hesla. Heke je vůbec hrozný člověk, protože si také dovolil srovnat zuřivé bombardování Drážďan v roce 1945, které provedli spojenci s americkými atomovými útoky na Hirošimu a Nagasaki. A mimochodem, německý kancléř Olaf Scholz často v rozhovorech na ukrajinské téma opakuje známý pozdrav místních poskoků nacistů, kteří své pány předčili v krutosti a německá a nejen německá média jsou z toho dojatá. Žádná prokuratura Šolce za banderovščinů v odpovědnosti nepožene a nepřipomene řeky ke prolité ukronacisty. Proč tomu tak je? Děje se to proto, že podle nejnovějšího průzkumu agentury INSA se totiž AFD poprvé ve své historii stala druhou nejpopulárnější stranou v zemi z 19% hlasů. Zhruba stejný počet mají i vládnoucí sociální demokraté. Vezmeme-li však v úvahu politiku úřadů, demonizující příznivce alternativy, Označují je za údajné nacisty a fašisty, jakož i strach mnoha Němců přiznat, že když vidí šílenství svých politiků, tajně hlasují pro AFD. Tato strana má mnohem více příznivců. Jaký závěr z toho Berlín vyvodí? Správně. AFD, pokud se skutečně začne hlásit k moci, by měla být zakázána. Podle stanice NTV již byly schromážděny důkazy, které na zákaz stačí – Protože pravidla pro obyvatele západu jsou dobrá jen pokud vyhrávají ti u A pokud mohou prohrát, pravidla zruší a zavedou nová, i kdyby šlo o dobře zapomenutá stará. Co z toho? To vše vyvolává smutek u hlavního whistleblowera západu, který našel útočiště v nejsvobodnější zemi světa, Rusku. Snowden přiznává, že si nikdy nemyslel, že by se to někdy mohlo stát. Ale stalo se to. A mimochodem, nejen s ním. Rusko se stává ve světě populární jako země archa, kde bude existovat svoboda a demokracie, spiritualita a morálka, dokonce i kapitalismus, všechno, co na západě mizí a ustupuje tomu, co národy ničí. Kruté, satansko-kastovní diktatuře globalistů, kteří lidmi pohrdají. Jen malá poznámka nakonec. Někdo si řekne, že to, co se děje u nás a v Německu, je podobnost čistě náhodná a situace tam a tady se nedá srovnávat. Nep? u nás přece demokracie vzkvétá a vzkvétá a vzkvétá. Nebo ne? A teď necenzurovaná pravda. Jede většina zemí světa v globalistické agendě? Pokud si někdo myslí, že je svět stran globalistické agendy rozdělen na Západ a zbytek, který tuto agendu odmítá, pak je na velkém omylu. To, že se svět rozděluje a vzniká multipolární řád, je zřejmě záměrné a také plánované, ale nijak to nebrání zavádění této agendy. V globalistické agendě totiž jede téměř každý. K agendě 2030 se přidali jak země západu, tak země BRICS, ale i země neutrální, které tvoří většinu zemí světa. Srazů VEF v Davosu se účastní mnoho zemí z různého spektra multipolárního světa a jistě není náhoda, že je nyní již dohodnuté pravidelné schéma srazů zima v Davosu ale léto v Číně, tedy na různých stranách onoho rozděleného světa. V covidovém podvodu jela drtivá většina zemí. Některé se drželi zpátky, ale mnohé to silně přeháněli a bylo jedno, na které straně současného rozděleného světa se nachází. Programovatelnou digitální měnu v současné době testuje již více než 90% zemí světa, mnohé již tuto měnu aktivně používají. Opět jde o země z různých pólů. Je sice pravda, že například v Nigérii se lidé zavádění digitální měny docela spírali, ale přesto se tam dál jede stejným směrem, tedy takovým, který počítá s rušením hotovosti. Mnoho zemí světa se pustilo do zavádění 15-minutových a chytrých měst, začínají vznikat i první megaměsta či plány na ně. Tato města se vytváří jak na západě, tak na opačné straně. V klimatické agendě jede mnoho různých zemí, opět nejde jen o západ. Stačí si zjistit, které země se zúčastnily klimatických summitů. Najdete tam země ze všech kontinentů. Na schůzi G20 všechny státy uskupení souhlasily se zavedením mezinárodních očkovacích pasů pod kuratelou VHO. Tyto pasy nyní vyvíjí VHO spolu s EU na základě COVID pasů používaných v EU. K zemím G20 patří Argentina, Austrálie, Brazílie, Kanada, Čína, Francie, Německo, Indonésie, Indie, Itálie, Japonsko, Mexiko, Rusko, Saudská Arábie, Jižní Afrika, Jižní Korea, Turecko, Spojené království a Spojené státy americké. Všechny tyto země se společně na zavedení těchto očkovacích pasů dohodly a souhlasily s tím, že je bude vydávat VHO nyní ve spolupráci s EU. Na nedávném samitu VHO souhlasilo všech 194 členských zemí nejen s mezinárodními očkovacími pasy, ale také s pandemickou smlouvou a změnou mezinárodních zdravotních předpisů. Ani jedna země nevznesla námitky. Dosud ani jedna země neodstoupila od agendy 2030. Ani jedna. A to byl tento dokument schválen již v roce 2015. Souhlasil s ní takřka celý svět, který se zavázal k jejímu naplnění. Mnoho zemí světa se pustilo do zavádění digitální identity. Tu plánuje do roku 2030 zřídit pro všechny občany také EU. Ale má ji již i každý Nigeriec nebo většina Indů a v mnoha dalších zemích se buď zavádí nebo plánuje. Jsou zde samozřejmě také agendy, kterými se neřídí celý svět, ale jen některé země. Například k LGBTQIA agendě se připojili jen některé země. Logicky jsou země, které by tuto agendu již ze své podstaty nikdy nepřijali, takže tam ani není vnucována, ale je plně připraven jiný program. Stejně tak se liší přístup různých zemí k ukrajinskému konfliktu, ale k mnoha dalším záležitostem, které jsou ovšem mimo základní prosazovanou agendu. Probíhající výměna obyvatel se týká pouze Evropy a do jisté míry USA. V západní Evropě je navíc tato agenda doprovázena také záměrnou islamizací, která je financována nejen globálními zločinci, ale do značné míry také Katarem, Tureckem a Saudskou Arábií. Pokud si tedy někdo myslí, že právě Saudská Arábie, kde bylo povinné COVID očkování, letos zavádí CBDC, staví dystopické megaměsto a jejíž vedení je pravidelným hostem klauze Švába v Davosu, je mimo tuto agendu, tak pak zřejmě celou agendu nechápe a řadí se k ostatním spáčům. Podívejte se na mladé globální lídry Švábová, světového ekonomického fóra a najdete tam plno saudsko arabských občanů. Mezi vedoucími devíti lídry najdete Američany, Číňany, Němce, Pákistánku, Malajce, Ukrajinku, Ghaniana Brita, tedy mix různých politických pólů. Západ je samozřejmě v globalistických agendách zapojen velmi silně a v klimatické agendě výměně obyvatel nebo prosazování LGBTQI nemá mnoho konkurence. To je bez debat, stejně jako fakt, že právě v zemích západu půjde životní úroveň nejvíc dolů, což je také zřejmým cílem. Ale toto téma by bylo na další dlouhý článek, takže detailněji to rozvedu jindy. Jestliže tedy kdokoliv nepochopil podstatu globalistické agendy, tak ani nemůže pochopit, proč je tato agenda tak nebezpečná. Je nebezpečná právě proto, že se k ní přidává většina světa. Teprve až si většina světa uvědomí podstatu celé agendy, tak se může podařit ji zvrátit. Jde o celosvětovou agendu, i když je všude prosazována jinak. To však zatím globálně chápe jen malá hrstka lidí, což je problém. Pokud si tedy někdo i přes mnoho výše uvedených důkazů myslí, že v globalistické agendě jede pouze a jen západ, pak mu mohu doporučit jediné, zpěte dál. Jdeme dál. CZ24 News přinesl překlad článku Jurie Selivanova. Probuzení generála Miliho. Čím víc leopardů schoří na frontách, tím méně rusofobních švábů zůstane v makovicích západních vlád. Naposledy jsme upozorňovali na skutečnost, že přední západní sdělovací prostředky, jako je CNN a Washington Post, vůbec nezaregistrovali nejzjevnější důkaz západní vojenské slabosti v podobě fotografií německých leopardů a amerických Bradleyů hořících v blízkosti záporoží. Víme proč. Znamenalo by to totiž, že vlastníma rukama pohřbili svůj hlavní propagandistický mýtus o všemocnosti západu a nadřazenosti všech obyvatel tohoto křišťálového města demokracie na kopci na všemi ostatními smrtelníky. To nemohli připustit a tak předstírali, že se to nestalo. Ale jak říkali římané, co je dovoleno bohu, není dovoleno volovi. V tomto případě je to třeba chápat následovně. Obyvatelstvo lze a je třeba držet na úzdě pomocí magických propagandistických snů, ale západní elita je povinna si v zájmu vlastního přežití plně uvědomovat skutečný stav věcí. Nobles oblíž. Postavení zavazuje, jak říkají francouzi. Přitom tyto elity za svého života vyznávaly pouze právo síly, nikoli sílu zákona. A je jedno, jak se tohoto práva dovolávali, nového řádu jako za Hitlera nebo řádu založeného na pravidlech jako Bajdna. Záleží jen na tom, že kult moci má pro ně absolutní, nespochybnitelný význam. Vše ostatní, včetně jich samých, je mu v jejich chápání podřízeno. A když se na ruské periferii, na západě známe jako Ukrajina, začalo dít něco, o čem se děsivě píše i v New York Times, okamžitě přepnuli na maximální rychlost a začali chápat, že je třeba se s novými fakty a trendy vyrovnat. Jako první se z letargie probudil německý kancléř Olaf Scholz, který se do té doby zabýval nejrůznějšími ultimáty Moskvě. Tentokrát byla deska na gramofonu zjevně jiná. Proč ne, když německé leopardy hořely v záporoží? Německý kancléř Olaf Scholz prohlásil, že chce udržovat kontakty s ruským prezidentem Vladimírem Putinem a hodlá s ruským vůdcem v blízké budoucnosti znovu telefonicky hovořit. Scholz poznamenal, že s Putinem hovořil před a během konfliktu na Ukrajině loni v únoru. A přestože jsem tak dlouho neučinil, hodlám tak v blízké budoucnosti učinit znovu, Zdůraznil šéf německé vlády. Ještě výmluvnější však byla reakce na tuto chabě maskovanou prozbu o milost ze strany mluvčího a ruského prezidenta. Telefonický rozhovor mezi ruským prezidentem Vladimirem Putinem a německým kancléřem Olafem Šolcem zatím nepřipadá v úvahu, řekl agentuře TAS Dmitrij Peskov, tiskový tajemník ruského vůdce. Na otázku, zda se takový kontakt již plánuje, odpověděl ne. Synchronně s rozlučkovým ohnivým tancem německých leopardů zasténal i další evropský politik. Výsledek ruské speciální vojenské operace na Ukrajině bude záviset na výsledku prezidentských voleb v USA, prohlásil bývalý francouzský prezident François Hollande. Podle něj bude zvolen Donald Trump, okamžitě zastaví akce probíhající na Ukrajině. Vše, co rusové mají, si mohou ponechat – označil Oán vývoj a dodal, že konflikt stojí příliš mnoho. Pro pořádek dodejme, že jde o téhož Olanda, který nedávno přiznal, že se pokusil oklamat Putina falešnými minskými dohodami. Co z toho vzešlo, může vidět nyní celý svět, ale Oán je Oán, takže by neměl dělat žádné závěry. Nyní spoléhá na stejné způsoby, jak s Trumpovou pomocí obelhat Rusko. A opět, jak je to pro západní hlupáky s jejich nevyléčitelnou megalomání už dlouho charakteristické, Rusku byla přidělena role pasivního pozorovatele. Říká se, že jak božský západ rozhodne, tak se také stane. To znamená, že i ze současné, pro ně otevřeně nebezpečné a špatné situace se mohou snažit vytěžit pro sebe maximální prospěch. Dnes si však mohou být jistí, nezískají nic. A z Ukrajiny se neodtrhne ani kousek, ty časy jsou pryč. Rusko si vezme tolik, kolik bude potřebovat. To je všechno. Kvůli menšímu množství nemělo cenu začínat. Žádné proti ruské už nebude, ani v měřítku jedné banderovské oblasti. Konec. Zdá se, že v současné době pro plné uvědomění si této skutečnosti naši bojovníci spádili ještě několik leopardů. To se však dá napravit a nebude to ani dlouho trvat. Na rozdíl od úzkoprsých politiků, jako jsou Scholz a Olán, se vojáci, kteří jsou za situaci odpovědní svými hlavami, tentokrát ukázali být efektivnější a už začali vystrkovat nos ve směru měnících se větrů. Předseda zboru náčelníků štábů amerických ozbrojených sil generál Mark Milley zašel dál než dokoliv jiný a soudě podle jeho chronicky skleslého výrazu ho už dávno omrzela role hlupáka, která mu byla přidělena ve starých polských preferencích. A tak okamžitě rozezněl všechny zvony, aby tak říkajíc informoval o již zahájené ofenzívě v multipolárním světě a o vzniku dvou nových velmocí v tomto světě Ruska a Číny. V současné době je stále jasnější, že se skutečně nacházíme v multipolárním mezinárodním prostředí, kde existují nejméně tři velmoci Spojené státy, Čína a Rusko. Milie rovněž připomněl, že situace dále komplikuje skutečnost, že řada zemí začíná hrát ve svých regionech stále významnější roli a tudíž si tyto státy mohou nárokovat status velmoci. Tyto státy však nejmenoval. Bylo by ovšem špatné, kdybychom propadli euforii a nevšimli si, že na západě je stále dost těch, kteří jsou příliš arrogantní a jednoduše příliš hloupí na to, aby počítali s realitou nemůžeme nevidět, že toto křižácké tažení stále vedou anglosasové, kteří stovky let žili z a násilí a nehodlají ho vzdát ani v budoucnu. Proto je dnes kanadský premiér Trudeau v Moskvě, aby se zapletl do kampaně s nejodpornější rusofobkou základní polokoule, její bandickou ministriní financí Christy Freelandovou a Zelenskému už slíbil vojenskou pomoc ve výši 373 milionů dolarů, jen aby se Putinovi nevzdal. Kromě generála Miliho, který je nucen přiznat zjevné, protože jinak by Amerika mohla být zničena, jsou ve Washingtonu v mocenských křeslech ďáblové, které mohou Spojené státy obětovat svým globálním ambicím. Právě o těchto černých silách západního podsvětí dnes hovořil ruský velvyslanec v USA Anatolij Antonov. Americká administrativa nehodlá hledat cesty k diplomatickému urovnání konfliktu na Ukrajině a nadále posílá Kijevu zbraně. Spojené státy svá obvinění nadále doprovázejí novými dávkami svrtících zbraní. Vyčlenění tak impozantních finančních prostředků na tyto účely svědčí o jediném. Washington nehodlá hledat cesty k diplomatickému urovnání konfliktu, uvedl v pátek Antonov, když komentoval další balík americké vojenské pomoci kijevské chuntě. Obecně lze říci, že celý boj je teprve před námi a to vše dohromady naznačuje, že svět kolem nás, tak jak byl před tisíci lety, zůstal. Je to místo, kde vždy vládne přesila, a to nikoliv nějaká měkká a nadýchaná a virtuální, ale ta nejvýznamnější, nejtvrdší a nejviditelnější. Je to vidět na počtu schořilých Leopardů, ebremsů, Bradleyů a dalších Challengerů. Tak to bylo, tak to je a tak to vždycky bude. A ti, kdo nám tvrdili, že to údajně bylo minulé století, nám prostě lhali a klamali nás, aby se dostali k našemu majetku. Dnes se Rusko konečně přesvědčilo, že má na světě jen dva skutečné spojence armádu a námořnictvo. Stačí jen málo, aby bylo i nadále velmocí, o kterou se nikdo neodváží otřít. Konkrétně k tomu, aby každý, kdo se k nám pokusí chovat neuctivě, schořil modrým plamenem jako tanky Leopard u Záporoží. Jiné možnosti neexistují a ani je nemusíme hledat. A teď si dáme vzhled RU. Jaké poučení si Pentagon vzal ze speciální vojenské operace? Ukrajinský konflikt nabízí příležitost ke zlepšení válečných technik. Úspěchy při rozbíjení vojenských dodavatelských řetězců mají obrovský vliv na průběh konfliktu. Americká armáda si z ukrajinského konfliktu odnáší užitečné zkušenosti, prohlásil náčelní generálního štábu amerického letectva Charles Brown. Zvláštní pozornost věnova logistice. Proč je tato otázka pro USA nejzajímavější a jaké závěry může z Brownových prohlášení vyvodit Rusko? Díky analýze bojů na Ukrajině si Pentagon odnáší poučení o schromažďování zpravodajských informací, vzdušné převaze a využití protizdušné obrany. Uvedl náčelní generálního štábu amerického letectva Charles Brown. Zvláštní pozornost však věnoval logistice a tomu, jak je důležitá v této konkrétní kampani na jejím začátku i v jejím pokračování. Generál zdůraznil, že USA začaly věnovat větší pozornost dodavatelskému řetězci vojensko-průmyslové základně munici. Je třeba poznamenat, že v květnu americký prezident Joe Biden jmenoval Brauna předsedou výboru náčelníků štábu ozbrojených sil USA. Předseda výboru náčelníků štábu ozbrojených sil je považován za nejvyššího amerického vojenského velitele, a hlavního vojenského poradce prezidenta Spojených států. Náčelní generálního štábu americké armády generál James McConville již dříve prohlásil, že právě logistika zůstává slabým místem americké armády. Domníváme se, že naše logistické schopnosti budou velmi sporné, varoval. Řada vojenských představitelů se rovněž domnívá, že americká armáda potřebuje změny v plánování a zajišťování zásobování, údržby a pohybu svých sil v indo-pacifickém regionu. V této souvislosti je v logistice v EU věnována obrovská pozornost. Jde jak o infrastrukturu, tak o byrokracii. Například o souhlasení dokumentů pro přesun vojsk z Německa do Polska trvá často týden. A velitelé NATO by rádi tyto procedury usnadnili. Evropská komise loni představila plán na zjednodušení vojenské přepravy po silniční a železniční infrastruktuře. Jak uvedl vysoký představitel EU pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku Joseph Borrell, je třeba upravit silniční infrastrukturu tak, aby evropské země mohly rychle přepravovat vojenské vybavení a vojáky ze západu na východ. Za tímto účelem se navrhuje, aby byly v první řadě vybudovány mosty a tunely, železnice a silnice. Kromě toho Británie a EU plánovali podepsat dohodu, která by Londýnu umožnila rychlý přesun vojsk napříč EU. Británie se zejména hodlá připojit k programu vojenské mobility, z něhož Londýn po Brexitu vystoupil. Tento program je na západě označován jako vojenský bezvízový styk nebo vojenský Schengen. Neboť má odstranit byrokratické překážky pro pohyb vojáků a obrněných vozidel. Současně Ukrajina v rámci reformy obranných zakázek přechází na automatizovaný logistický systém NATO ve zkratce LOGFAS. Tento systém umožňuje schromažďovat, uchovávat, zpracovávat, analyzovat, zobrazovat a šířit informace na podporu logistických operací. Ukrajina rovněž spustila nový program evidence vojenského vybavení Karavaj a modul založený na programu SOTA pro do kontrolu dodávek zbraní. Účinnost těchto programů lze posoudit na základě řady nepřímých znaků. Je známo, že ruské ozbrojené síly pravidelně zasahují logistickou síť, jejímž prostřednictvím je AFU dodáváno západní vojenské vybavení a munice. V květnu Rusko viditelně zesílilo útoky na týlové linie nepřítele, byly zasaženy velké sklady se zbraněmi, municí a pohonými hmotami. Výbuchy se ozývaly v Oděském, Chmelnickém, Vinickém, Žitomirském, Mikolajivském a Charkovském kraji, polovině května vypukla na ukrajinských sociálních sítích panika po útoku na vojenský objekt ve městě Chmelnický. Po zásahu skladů munice, včetně ochuzeného uranu, určeného pro použití AFU v Donbasu, stoupal nad městem dým v podobě obrovského černého hřibu za jeden z hlavních směrů, odkud ukrajinské ozbrojené síly dostávají zbraně, považováno Lvovsko, kde se od sovětských dob nacházejí četná cvičiště, včetně Javorovského, s armádními sklady a arzenály. Jezdí sem také železniční vlaky z polského města Řešov, vzdáleného 146 km od Lvova. Další dopravní koridor vede ze Slovenska, z města Košic před Zakarpatskou oblast a Užocký průsmyk v Karpatech. Další základna pro skladování munice se nachází v polském městě Lublin, odkud se posílá do sousední Volinské oblasti a dále do Rivenské oblasti, kde se nachází vševojskový výcvikový prostor Nová Lubomírka. Z Rumunska se zbraně na Ukrajinu dovážejí po železnici ze skladů vojenské jednotky v Chorogirle. A soudě podle toho, že AFU je stále schopna zahájit proti ofenzívu, i když neúspěšnou, logistický systém nepřítele obecně funguje dobře. To se týká nejen dodávek techniky, ale i munice a také pohoných hmot a maziv. Hlavními architekty tohoto systému jsou však američtí a britští specialisté, kteří se pro sebe snaží zlepšit situaci nejen z hlediska transatlantické dopravy, ale i z bezprostřední blízkosti bojiště. Přestože NATO a EU začaly řešit logistické problémy dávno před boji na Ukrajině, problém stále přetrvává. Nejtěžší je přesun nejrůznější objemné techniky, například tanků Abrams, které nelze přepravovat po všech železnicích a ne každý most takový náklad unese. Tuto část problému rozšíření a posílení dopravní infrastruktury postupně řeší uvedl vojenský analytik Michail Onufrienko. Ale dále vidíme další úsek přepravu nákladu a techniky v rámci samotné Ukrajiny. V poslední době se Rusko systematicky zaměřuje na nepřátelské sklady munice a vybavení. Jak však ukazuje praxe, k úplnému zničení logistik a to nestačí. Hlavním důvodem je to, že sklady nepřítele jsou rozptýlené, pokračoval partner v rozhovoru. Zhruba řečeno, metodika je u všech armád stejná. Všichni se snaží rozptýlit zásoby, proto nikdo neshromažďuje velké množství zbraní na jednom místě, jinak budou vyřazeny najednou. Rozptýlení mimo jiné umožňuje každé rotě vytvořit si vlastní minisklad a čím blíže k palebnému postavení, tím menšího rozsahu jsou tato sběrná místa, upozorňuje analytik. Kromě toho se promýšlejí a vytvářejí různě vzdálené a složité dodavatelské řetězce. Jak už jsem řekl, na velké sklady spolehlivě narážíme. Pokud jde o krátké vzdálenosti, dokážeme zhruba vypočítat vzdálenost skladu s municí od palebného stanoviště nepřítele. K tomu musíme sledovat intenzitu jeho palby. Jakmile mu dojdou náboje, bude potřebovat čas, aby přivezl nové, tvrdí expert. Je tu ale potíž, existuje poměrně hodně cest, nepřítel může zbraně dopravovat přes zalesněné oblasti a polní cesty. S výpočtem způsobů doplňování pomáhají bezpilotní letouny, které monitorují situaci na zemi a předávají velitelství údaje o pozicích AFU. V svou roli hraje i houfnicové dělostřelectvo, které je schopné zasáhnout blízký cíl a radiový průzkum, zdůrazňuje Onufrienko. Kromě toho, abychom přerušili logistické řetězce nepřítele, můžeme do jeho týlu vehnout naše speciální jednotky a to se již dělá. Máme systémy dálkového odpalování, které naši rozmístují na nejstálejší cesty a pak je aktivují na vzdálenost až 7 kilometrů. To všechno, zdá se mi, USA studují od přepravy nákladů v Evropě až po doručení nákladů na frontovou linii, uzavřel expert. Odborníci rovněž poznamenávají, že Pentagon studuje také zkušenosti z hlediska zásobování ozbrojených sil jako celku. Brown poznamenal, že se objevily problémy při organizaci dodávek kvůli tomu, že chybí některé zbraňové systémy nebo jsou potíže s přepravou. Jde především o odstranění těchto nedostatků, říká vojenský expert Sergej Denisencev. I přes problémy však řetězec dodávek zbraní na Ukrajinu funguje správně. Je to dáno tím, že silniční a železniční síť na západní a střední Ukrajině stále ještě funguje. Nefunguje pouze letecká doprava, ale ta nehraje významnou roli, protože by mohla pouze urychlit proces dodávek, vysvětluje. Denison se rovněž upozornil na složitost úkolu zabránit dodávkám například amerických systémů protizdušné obrany dlouhého dosahu Patriot a přenosných systémů protizdušné obrany Stinger na Ukrajinu. Nelze to řešit jednoduchými řešeními, například komplety Stinger mohou být přivezeny pod rouškou civilních výrobků na pick Vlaky a nákladní automobily k tomu nejsou potřeba. To znamená, že jejich dodávce nebude možné zabránit úderem na hlavní logistické uzly, je přesvědčen expert. Obecně Brown tvrdí, že USA chápou roli logistiky při podpoře útočných akcí. Ve skutečnosti se všechny armády světa dívají na současný konflikt a učí se, jak vést bojové operace v praxi. I když je někdo někde úspěšný, stále to vyžaduje rychlé nasazení záloh a posil. A to jsou logistické problémy dodává vojenský expert Boris Rožin. Masivní údery proti nahromaděnému vybavení a zbraním nutí obě strany rozptýlit skladiště. Na jedné straně jim toto řešení umožňuje chránit svá skladiště před nepřítelem, na druhou stranu to komplikuje logistiku, protože je obtížnější dopravit vybavení a munici z více rozptýlených míst než z jednoho, zdůrazňuje expert. Naši vojáci používají satelitní data, analyzují ukrajinské dokumenty a provádějí radiové odposlechy, aby získali informace o ukrajinských skladech zbraní. Probíhá aktivní práce s místním obyvatelstvem, které nám pomáhá se získáváním potřebných souřadnic. To znamená, že arzenál nástrojů je poměrně velký. Ruská armáda na začátku také používala centralizované sklady, ale po sérii nepřátelských úderů byly rozptýleny. To umožnilo v posledních měsících výrazně omezit úspěšné údery AFU. Obecně je třeba poznamenat, že náš logistický systém se aktivně zdokonaluje na základě zkušeností z obraných a útočných operací. Proto se od speciální vojenské operace učí všichni, jak my, tak američané. Schrnul Rožin. Je třeba neustále připomínat, jaké další šílenosti chystají na lidstvo tzv. elity. Proto si poslechněte Dmitryho Bechstra z People's Voice, tedy hlasu lidu. VEF, tedy Světové ekonomické fórum, Chce zakázat přirozené těhotenství. Všechny děti musí být do roku 2030 vypěstovány v laboratoři. Tyranie se šíří. Globální elity Světového ekonomického fóra, tedy VEF, v současné době podnikají kroky ke kontrole genetického materiálu každého dítěte, které se narodí na svět budoucím generacím. Podle Světového ekonomického fóra bude lidstvo lépe připraveno čelit výzvám budoucnosti, pokud nenarozené děti podstoupí úpravu genů, aby netrpěli nemocemi nebo postižením, včetně psychických rysů, které elita neschvaluje. VEF připravuje půdu pro kontrolu všech aspektů vašeho života – Globální elita není zcela spokojena s úpravou genů lidí, kteří podstoupili experiment s mRNA vakcínou. Proto nyní hrozí, že bude upravovat geny našich dětí přímo ještě před narozením. Za účelem spáchání tohoto zločinu proti lidskosti vyvíjí VEF umělé dělohy, které budou schopny vypěstovat lidský plod mimo tělo matky. Program je přímo satanistický. Kompletní pěstování lidských dětí v laboratoři by mohlo být díky novému technologickému průlomu možná již za pět let. Právě nyní jsou výzkumníci financovaní Světovým ekonomickým fórem v Japonsku na pokraji schopnosti vytvořit v laboratoři lidská vajíčka a spermie od nuly, aniž by k tomu potřebovali lidské reprodukční buňky. Tato laboratorně vypěstovaná lidská vajíčka a spermie se pak spojí dohromady a vzniklá embrya se nosí v umělé děloze. Profesor Katsuhiko Haishi, japonský vědec z univerzity v Kyushu, který již tento proces vytvořil u myší, se domnívá, že zopakování výsledků u lidí je dělí pouhých pět let. To umožní elitám uskutečnit jejich dlouholetý sen o hře na boha s lidskou rasou. Existují však etické obavy. Konec konců, děti bude možné pomocí nástrojů pro úpravu genu upravovat tak, aby měly určité vlastnosti, což podnítí snahy o vytvoření dokonalých dětí. Vzhledem k tomu, kdo tento projekt financuje, stojí za to se ptát, jak bude vypadat dokonalý vzorek budoucího člověka s upraveným genomem. Pokud vás stále zajímá, co je motivem této agendy elit, pak vám to prozradí pravá ruka Klauze Švába, Yuval Noah Harari, který znásobil snahy elit hráci na Boha a v Davosu je znám jako prorok. Ve svém hluboce znepokojivém manifestu nazvaném Homo Deus, stručná historie zítřka, Harari jasně nastínil vlastnosti, které elity plánují včelit do budoucích generací tvárných a učenlivých lidských bytostí vytvořením genetického katalogu dětí. Harari si nemohl odpustit připomenout, že ze současných miliard obyvatel země bude mít štěstí přežít velkou depopulaci jen několik vyvolených. Chtějí nás mít pod totalitním systémem kontroly, a chtějí nás mít geneticky neschopné odporu. Aby toho Harari a jeho kumpáni dosáhli, oživují dávno zavaženou eugeniku s moderním nádechem. Harary vzrušeně prohlašuje, že Bůh je mrtvý a VEF přebírá božskou moc tvoření a ničení. A přesto mainstreamová média tuto jejich ďábelskou agendu téměř zcela ignorují. Zatímco média poskytovala těmto technokomunistickým psychopatům krytí, globalistické v uvozovkách elity, mohli pracovat na likvidaci naší suverenity na národní a individuální úrovni. To, co připravují, je nevolnictví 2.0, neli přímo novodobé otroctví. Přiznali, že jejich záměrem je zbavit nás všeho, donutit nás konzumovat hemist jako potravu, přestěhovat nás do uzavřených prostor a znecitlivit nás pomocí přístrojů virtuální reality a farmaceutických drog. V této budoucnosti má globální stát vlastnit všechno, dokonce i nás. Plán na zotočení lidstva je již v plném proudu a doufejme, že neuspěje. Jedná se o holé uchopení moci nevolenými elitami, i jsou odhodlány získat kontrolu nad každým aspektem vašeho života, včetně genetiky našich nenarozených dětí. Jedná se o globalistickou totalitní diktaturu. Abychom je porazili, musíme o jejich plánech šířit informace, aby se mezi lidmi zvýšila informovanost. Vědomí lidí se totiž nedají tak snadno podrobit. Klaus Schwab nám otevřeně říká, že Čína a komunistická strana Číny jsou vzorem pro budoucnost světa. Je to svět, který chcete pro své děti a děti svých dětí. Bez nadsázky lze v tuto chvíli říci, že naše nejzákladnější svobody a svoboda budoucích generací závisí na tom, jak dnes zareagujeme na hrozbu tohoto globalistického převratu. Temné globalistické elity pracovaly v tichosti v zákulisí po celá desetiletí, ale v posledních letech jsme je vystavili světlu. A my tento boj pomalu, ale jistě vyhráváme. Stále více lidí se probouzí a získává povědomí o této agendě. K tomuto článku je navíc přiloženo video. Co dodat? Byl Julius Machulsky se svou sexmisí vizionář, nebo už měl informace? I jsme před koncem, tak alespoň v posledním příspěvku se podívejme na chvíli domů. Je tu i nadhled live. A v soutěži vyhrává? Politik je osobou veřejnou a čím častěji se projevuje, tím jednodušší je vnímat jeho úroveň. Doba, kdy politické špičky patřily k inteligenčním elitám a k moci se dostávaly díky pracovitosti, píly a přehledu spojeném s dostatečnou výší IQ, je dle mnohých ukazatelů minulostí. Přesto lze konstatovat, že tu pár chytrých lidí ve vrcholné politice zůstává, bohužel většina toho zbytku přetavila svou chytrost ve vychytelost. Skutečně moudří lidé na politickou scénu příliš často nemíří, nemají tu potřebu. Většinou jsou odborníky v různých oborech, zaměřují se jak na výzkum, tak i na tvoření reálných hodnot, případně jsou zručnými praktiky. Škála možností je veliká a nenabízí je jen humanitní sekce a sféra, ale i naprosto praktické obory potřebné k prostému životu. Přidejme ještě skutečnost, kterou je potřebné získávání moudrosti zároveň se zkušenostmi což jsou atributy, navyšující svou hodnotu s narůstajícím věkem a praxí. Jestliže mládí je spojené s určitou naivitou a často je jeho souběžným jevem vystupování přibližující se pohledu starší generace idiotismu, mohou lidé nižšího věku především doufat, že jednou se a dostanou rozum. Těžko se jim to však vysvětluje, protože mládí chce jít vpřed, vnímá samo sebe jako progresivní a nezná hranice, které by mělo respektovat. I proto v historii lidstva různých společenských zřízení existovaly různé verze rady starších, věk elitních politiků měl spodní limity a starci bývali pro své vědomosti a zkušenosti ceněni. Mladí si jich chtě nechtě museli vážit, respektovat jejich rozhodnutí. Současnost je značně vykolejená v tolika směrech, že to rozum těžko pobírá. Existují snahy využívat voličských hlasů 16-letých a političnost škol je narušena politickou agitací jak neziskových organizací, tak i návštěvami lídrů vládní pětikoalice i samotného prezidenta ze stejné aspenské líhně. Do obou komor parlamentu míří mladíci a slečny názorově zcela mimo realitu, což může dopadnout podobně jako v případu rychle vyhaslé hvězdy Ferryho. Mentálně nedospělí lidé nám mají ovlivňovat život totálními nesmysly, na což je specialistou především komunita pirátů. Navíc výchova na školách pod vlivem evropského liberalismu přivádí řadu mladých a přechytralých idealistů přetvářených na budoucí soudruhy ideologii. Důsledkem toho je skutečně hloupá Pekarová Adamová v čele sněmovny, v závěsu za ní Richterová, junior Lipavský vedoucí sbor starých diplomatů, či dredovaný Bartoš, vymýšlející, jak utratit 50 miliard za nesmysl s výměnou osobních dokladů. Přidejme ještě sfanatizované hlupáky podléhající fantasmagorii o schopnostech lidstva ovlivňovat klima na planetě, o kterých je přesvědčují 24 hodin denně evidentně téměř ve všech směrech prolhaná mainstreamová média. Většina z nich je v postpubertálním věku a podepsali se na nich ti starší, kterým vyhovuje naivní ekobláznoství těch mladých. V politice se usadilo plno jinde těžko použitelných spoluobčanů. V hitparádě hlouposti mají často díky svým projevům či statusům přední příčky. Soutěž o nejtrapnější hlášky a míru škodlivosti pro společnost je rozmanitá. Vezmeme-li v úvahu poslední období, pak se na čele ze známých tváří střídá pár skutečných umělců. Z relativně mladé generace je to plejáda zástupců Pirátu, kde mimo již jmenovaných Lipavského a Richterové excelují i Michálek a Pexa. Ovšem pekarová Adamová stopky se zdá být nedostižná. Ta se svým kukučem dokáže vyslovit takové nesmysly, že se nestačíme divit. I když chováním na prostý primitiv Pavel Novotný je také unikátní kousek. Navíc organizovaně provokující. Víš, střední generaci politiků vyniká v ideologicky laděných prvech pospíšil. Patří sem asi současná elita z ODS a stan. No a poslouchat fakta z úst Jurečky je také požitek. Ze starší generace poté vyzvihněme především Mirku Němcovou, ta je skutečný unikát a nezaostává ani vystačil. Finále poté představuje současná hlava státu, jejíž údajné IQ 107 mnohému napovídá. Není to na prezidenta málo? Zapomenout také nesmíme na velkou část redaktorů různých plátků, od seznamu přes Forum 24, ale i tištěné časopisy a noviny. Šaf rozhodně není zdaleka jediným zlobrem této mediální sekce. Nakonec pár těch chytrých. Ty lze rozdělit na dvě části, jedna se projevuje tak, jak bychom od zkušených lidí čekali. Můžeme nesouhlasit s jejich všemi názory, nicméně je třeba jim přiznat určitou hloubku. Zahradil David, Václav Klaus starší a určitě bychom jich našli dost nemají žádnou velkou publicitu, byli by pro současnou politickou scénu svým nadhledem a zkušenostmi nebezpeční. A pak jsou tu ti, kteří chytrost pobrali, ale promrhávají ji v obhajobě toho, k čemu jsou předprogramováni. Zářnou ukázkou je fiala. Klidný a vyrovnaný projev zakrývá množství leváren. S tak klidnou tváří může lhát jen člověk, který se této činnosti věnuje na skutečně profesionální úrovni. Předčí tak i mediálně vyškolené odborníky v podobě elitních moderátorů utvářejících prostředí mainstreamu. A co je společným znakem současných postižených? Nenávist k Rusku a komukoli, kdo o její oprávněnosti pochybuje, žlutomodré vidění východu evropské politiky, víra v nebezpečí CO2 a NO2 pro lidstvo a planetu, či v realitu člověkem způsobovaném oteplování planety, donedávna potřeba podstupovat s radostí a důvěrou proces v pichu, jásot nad budoucností Bruselem vedené a Washingtonem ovládané EU a v neposlední řadě i snaha o likvidaci soukromého majetku s výjimkou jejich vlastního, ovšem vedoucí ke koncentraci moci. Pomatenost těchto individuí, etablujících se navíc na nejvyšší politické úrovni, je neúnosná a nebezpečná. Co pak to nikomu nevadí? Necháme se vést morálním odpadem. Spírajících lidí je stále málo. Proč vyhrávají ti mimo ni? A to už je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání zítra těší ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.